Trump je... se urážlivě vyjadřoval o různých skupinách lidí ano, a můžeme ano, najít takové výjimky. Ano, ano, to a tisk to velice, velice na tom dobře pracoval, aby je všechny nalezl, ty všechny ty výroky, které byly nepřijatelné. Tak otázka, jestli to může ignorovat tisk. Ale no, ignorovat ne, ale neskroutit. Jo, když někdo něco řekne, prostě v konverci, nebo někdo něco řekne před 12 lety, když byl ještě hlava Miss Universe a měl úplně jiný hled na věci než dnes, tak jako není to nic krásného, ale prostě není to důvod, proč bychom měli pochybovat to, že jako prezident Spojených států bude úspěšný. Čili vy si myslíte, že se dokáže odstřihnout od této své minulosti a že ty jeho vulgární výrazy na adresu žen, které on sám označil za pánské řeči v pánské šatně, to patřilo do jiné části jeho života, a pokud bude rozumnej, tak já myslím, že to prostě nebude mít místo v jeho budoucím životě. Neobáváte se, že nějaký podobný přešlap může nastat i třeba v mezinárodní podívejte politice? Se na ty děti. Kdo dovede vychovat 5 dětí, 4 z nich dospělí z jiných manželství, ale mají se rádi, podporují tátu, mají tátu rádi, jsou normální, jsou inteligentní, jsou dokonalí. Podívej se taky na to. Je to úžasná rodina. A já si myslím, že protože on má trošku hrubý výraz, neznamená, že nebude dobrým prezidentem Spojených států. Naopak, on je razantní člověk, který co si usnese, tak to bude, a tak to já vidím.